was to see you smiling. I know that I love you, oh baby, why don't you see? All I ever wanted was to see you. Takže čau, já jsem MC Zokrap, tohle je můj druhý let's play ze hry single player a z Minecraftu druhý let's play. Dneska bych si chtěl udělat pódium na to, jak se tomu říká, na natáčený. To zase učí, to můžete slyšet, a byl jsem trošku těžit. Ještě jsem si neudělal brnění, ani jsem nevypaloval. Dělal jsem ještě si farmu na dýně. Přes jedný dýně padají 4 semínka. Teď jenom najdu. Jsem se totiž trošku dál vypravil. A já nechci právě ztratit to železo. Teď jsem těžil na full brnění, ale tady jsem byl. Teď vyšel právě Tiny Island. Jo, už jsme u toho. Tady je ta láva. A jo, tady je tady to. Když jsem byl těžit, na to ji tady ukážu. Na tady bylo nějaký zombíci. Tady bylo železo, potom ještě tam dole. Tady je do protníka creeper. Nezabiješ mě. Ještě 2 rány, ne, tak 1. Že dneska si chci udělat full brnění, železný. Ne, co to je? Máme šípy? Ne. Trošku jsem tady byl i těžit jídlo a tady to je někde osvícený. Myslím si, že torčema. A teď jsem to zase laguje, dobrý, už se to zase rozjelo. Ty, kde jsou ty torče? Tady je X. Tady zase budeme hledat půl hodiny barák. Než mi ho najdem, tyhle, tak bude noc. Počkej, tak. Tady je tady to. Počkej, jestli tam bude láva. Zase mi tady to namálo FPS, tak ty vole, proč? No, to konečně rozjelo se někdy. Tamhle je ta láva, to zřejmě. Musíme tam tudy asi. No, se blíží nás. A tady jsou torče, že jo. Počkej, a další torče je kde? Tady je ta voda. Tady je další torče. Jo, tady je ta moje farma. Hele, už mi vyrostly další dýně. To stěžím. Udělám si z nich jedno semínko. 400 dostáváme, takže jo. Měl jsem pravdu. A teď si to střihnu, takže čau. Takže už jsem zpátky. Tady vidíte ten iron a z toho 3 jsem ještě vypotřeboval na kýlík. Jo, tady mám i nějaký uhlí 16. A z toho jsem ještě vypotřeboval na torče, měl jsem 41, všechno jenom 17. Takže něco si tady odložíme, tady to si dám zase vypalovat. Tak. To vypadá. Prostě. Děláme si, ne, si uděláme, podláme. Jo, ale dneska bych si chtěl udělat farmy na ty. Ale budeme třeba hodně dřeva. Tak. To je spíš tyků. Na slepičky. Jsem si chtěl udělat farmu. Už 20, jo.
40 minut to bude asi stačit, ale teď ti noc nehrem na písmu. Ale už mi zase dostat jině. Zase. Už nemáme. Ještě zase to přeskočil. Jo, a udělal jsem si ještě si nekonečný zdroj vody. Už nám aspoň 8. Takže jo, uděláme si meč. Máme ještě tady, jo, máme. Nebo spíš klump. Klump a ještě si tady stěžím. Já nevím, sekerku. Nemám ji nahoru tady. Jo, víš, jo. Tady máte ten krubač, s tím jsem těžil ten iron. Nečítal jsem si to, jo? Přísahám. Nečítal. Já jsem blbeček. Blbeček, ale tak si to hodím sem. Jo. 2. Hop. Dělám si meč a sekerku. Hop. Tak. Jo, to si můžu odhodit. Počkaj. Co bude hodit? Teď nebudu potřebovat tady to. Stejky si tam dám. Už máme 9, takže jo, na poslední. Hop. Takže teď už to jenom, ale teď se nám vypálily kachničky. Ty si hodím sem. Dáme si vypálit zatím tady tu, tady máme poslední. Udělám si ten. Ještě tady to. Chest plate. Ještě si uděláme trapdoor. Takhle se to myslím si, že jmenuje. Trapdoor. Jo, říkal jsem to asi dobře. Takže jo, půjdeme takhle tady dolů. 1, 2, 3. Si takhle tolik. Teď se nějak dostat nahoru. Počkej, já to dám tak. Tak a tady to zazdíme. Tu zasypou. 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tady bude blok. Jdem nahoru. Jdem nahoru. Tak. Už jsme nahoře, jas. A když to dám takhle hlínu. Tak. A potom si tam hodíme jenom takhle ten trapdoor. A máme koš. Čo jenom takhle to je. Jenom to takhle naházím věci. A ono se to potom despavne. Máme 20 expů, chtěl bych ten najít. Dia 2 a obsidian. Takže už jsme skoro full železo. Ještě 2 irony. Ale předtím, než budeme dělat tamto, tak si uděláme nejdřív tu farmu. A potom si uděláme tu... Ale nejdřív už bych chtěl najít ovce, Jo, já jsem chtěl ještě bone meal. Bone meal mám ještě tady 6, to bude stačit. To si myslím.
Co si to i tady osvítil, radši, aby mi sem nelezli zombíci. Jo, no, nebo pavouci. A já jsem to vypřel na trávu. Jaký typy. K tomu budu pavoukovi, no tak to mi nevystačí. Tak, jo, tady. Tak nevíde potom tom video Annihilation. To vyjdete, ale ani už nevím kdy. Tak, já nevím. Můžeme se vrhnout na tu trapku, no, trapka na slepice, ale já jsem si ještě nevzal vajíčka. Počkej, tady bude dobrý místo. Já si tady takhle krásně stěžím tenhle strom. Nevím, tu nepřekážel. A i tady ten strom si takhle jakoby stěžím. Tak. Nevím, v kolikátým díle si budeme dělat dům, ale bude to někde tady blízko. A já si ještě musím udělat ten. Jak se tomu říká. Jo, ten, jak se to otevírá k tomu. Potřebujeme 4 ty. Máme 4 a ještě tady 2. Jo, a tady, jak se to jmenuje? Fence gate. Fence gate. Ale už je ráno, to je dobře. Už tady na nás nepůjdou zombíci. A teď si sem dát slepice. Zeš. Dvě slepice, to si děláš srandu. Ze 16. Z 2 staků. Jako nemyslím 64, ale jako jsou to 2 staky. To si děláš srandu. 2 slepice. 2 slípky. No, nevadí. Ale aspoň něco. No, už se nám vypálilo. Že teď jdem si udělat putu. Ale budu potřebovat nějaký stone. Si dám vypálit, ale když to bude málo, no tak nedám vypálit. No, mám 19 tady tam toho. A nevím, kdy si to udělám. A jo, tady bude dobrý místo. Je to takhle jako by dvoj. Bude to takhle jako by v zemi. Tady jsem udělal 2. No to nevadí, já to dám takhle. Jo, a tady už je ta plošina. A potom si to tady ozdobíme. A to počkej, já jsem chtěl přece plošinu. Dám to ještě dozadu. Ještě takhle. 1. Tak. Tak a máme to. Takováhle plošinka. Ale teď to bude ze stone bricků.
A tady budou třeba nějaký takhle, jak ono se jmenuje. Jak si většinou dělají tu z toho. Já vám to ukážu, jak ono se to jmenuje. Vytřu kůži. Myslím si, že dřevo. Jo. Myslím si, že jenom tak, ne? A hodíme to tady to. Ne, tak to je za styk, ale bude to takhle. Ale bude to za styků. No tak to je za styků. Čtyři, no 20. 4 raz, 2, 3, 4 raz, 2, 3, 4 raz, 2, 3, 4. Tak to bude popsané, no. 1. Jo, no tak to je popsané. No už nám to nevystačí, takže máme jenom na 2. A už se na tady, ale počkej, mám ještě 40, tak tam přidám. Už máme 12 briků. Už jdem na to. Už máme další půl. Až vyrostou, tak je rozmnožím. Těma saplingama, sídama. Tak. Ještě 3, no, tu jdem tady dole. Dělám si farmu na melouny, ale ty nevím, kde získat, takže tak mi do popisku napište, kde získat melouny. Hele, asi ještě udělám ty. Jednu, takže ještě jednu. Aby to bylo na 2. Tak, máme 4. A tady toho je 9. 10, 50 máme a máme 13 tady. Už bude mít na 12 zase. Ne. Už máme 21 expo, to je dobrý. My budeme vlastně třeba ještě sugarcane. Docela hodně, když si budeme chtít udělat papír. Ale počkej, tady jsme něco, tady něco, v tom jsem nebyl právě, že? Můžu zase si to udělat, tady to. Doufám, že nám to vyjde tady aspoň do stěnu, mohlo by. Ale nevím. Jo, to vyjde, tak. A ještě tady 3. 3. Hop, hop, hop. Ještě třeba dáme stone, cobblestone, dřevo, potom třeba nástroj. Já jsem tam ještě mnoho jakoby nástroj, třeba tu ten meč. To je rozbitej. Ale další dýně, ty rostou úplně rychle. Melouny, myslím si, že takhle rychle nerostou. Nebude tam doufám věřit, ne. Tak. A potom tam třeba bude. No, železo tam bude a ještě něco by tam mohlo být. Třeba deal. Ne, crafting to bude. Takže bude mít zase na 12. A my nám se bude ještě vidět 4 dřeva jako crafting.
A my vlastně nemáme kůži, já jsem to zapomněl. No, tady to si můžeme udělat. Nemáme lopatku. Tak. No. Až tady to doděláme, tak já se s námi rozloučím. Jako myslím, prosím. Už nevím, kolik budeme potřebovat. 1, 2, 3, 6, 8, 10, 14, 18, 20, 22. No, já to spočítám potom. Stejně kolik budu potřebovat. Jenom, jo. Já už mám zase vyrostly 2 díly. Ale to je rychlejší tady tím. Cukérkou. To asi se má dělat cukérkou. Ještě vlastně tady. A strop necháme ze stonu. To je. Ale dáme si tam takhle torče. Takhle. Bude pěkný. Ježíš. Raz, dva. Potom sem. Potom sem a potom ještě tam. Ještě nám byly 2 stouny. 4 jsme vykopali. Takže budu mít 10. Než se nám budou 2 stouny. A do dalšího dílu bych jsem si chtěla aspoň už tu postel. A 2. Jo, a potom tady už nám zbývá jenom pár. Ale tady máme torčku. Nebo tu stěnu dodělám až za kamerou. Takže já se pro dnešní let's play loučím, mějte se a čau!